Tak zdravím všechny kutily domácí a chtěl bych vám ukázat, jak se nechají udělat klobásy i v domácích podmínkách. Budeme dělat ducháčkovou klobásy, takový na způsob šunkových. Já tady mám připravený maso, který je vepřový. Dostal jsem i kousek nutrie, takže tady mám i nutrii. Místo nutrie můžete použít jakýkoliv jiný, já nevím, může to být třeba králičí maso, prostě cokoliv, jo? Nebo samotný jenom vepřový, je to úplně jedno. Na složení masa nezáleží, záleží prostě na každém z vás, jaký máte možnosti a jaký máte chutě. Maso je celý, všechno krájený ručně, nožem na kostičky, které jsou zhruba tak mezi 1 až 2 cm, víc v žádném případě, méně může být, nevadí. Nemelu maso na klobásy, protože klobásy, které jsou semletý, podle mýho názoru už je to paskvil, už to prostě není to, co to má být. Klobásy mletý si můžeme koupit v krámu a takový klobásy nikoho nezajímají. Když se dělám doma, tak je chci mít pořádný. Převažuje teda hodně libový maso, samozřejmě je v tom i bůček, je tam i kousek sádla, aby to bylo i jako mozaiku, aby to mělo pestrou, ale zase je to jenom čistě podle chuti, jaký kdo má možnosti a kdo co chce. Já tady mám v bedínce celkem 13,5 kg masa. To znamená, koření si každý dá podle svýho. Nebudu říkat, dej tam tohle, to dej tam tamto, je to na každém z vás. Já používám čistě jenom sůl a pepř, nic jiného, protože můj názor je takový, že v klobáse má být znát chuť masa a ne koření. Koření prostě si dávejte do omáček, do čeho chcete, je to každýho věc. Jestliže mám 13,5 kg koření, tak Masa. poměr 13,5 kg masa, samozřejmě, omlouvám se, tak je jasný, že ta sůl se nebude dávat od oka. To je potom sázka do loterie. Na to jsou jasně daný pravidla, jasně daný normy a vychází na 13,5 kg, vychází 2,7 nebo 270 gramů soli. Samozřejmě používám rychlosůl, protože při obyčejné soli bych ty klobásy mohl udělat až tak za několik dní, ale já už je chci dělat zítra. To znamená, na 1 kg vychází 2 gramy soli. Snad to říkám správně. Takže maso mám připravený a teď ho budu potřebovat zamíchat. Tady mám zvlášť tu nutrii, jak říkám, jestli tam dáte králíka nebo hovězí, cokoliv, je to na vás, může zůstat jenom vepřový, jestli hodně libový, hodně sádelnatý, taky na vás. Takže celý se to zasype tou solí, pak se to pořádně bude rozmíchávat. Tak jak říkám, já dávám jenom čistě sůl. Pepř. Žena mi ho rozbalí. Na těch 13,5 kg klidně dám 2 balíčky pepře, mám to rád. A možná to bude ještě dokonce málo, protože to maso to hodně pohltí. Proč se dává paraganda, rychlosůl, proč se nedává obyčejná? Je to z toho důvodu, že to maso chceme mít po vyuzení červený, aby nebylo hnědý, aby nebylo šedivý. K tomu je i dobrý, aby to maso fakt bylo fakt dobře červený, přidávat i moučkový cukr, jo? Nebo sladit to maso, aby prostě bylo přeslazený, ale prostě jenom tak trošičku to pocukrovat, jak se říká, méně než buchty. A ten moučkový cukr dokáže s tím masem úplný zázrak. Jo, takže takováhle troška cukru se v tom nepozná. Aby jsme řekli, že máme sladký klobásy, to v žádném případě ne. Ale napomůže to tomu, aby jsme měli maso krásně červený po vyuzení. Tak, teď půjdu. Tak, klobásy je opravdu třeba zamíchat hodně důkladně, aby se všude ta sůl dostala. Nabírám odspoda, předávám nahoru.
ze všech stran. Tak. Už to míchám asi 10 minut. Takže už se, myslím, že to bude hotový. Jak jsem říkal, koření tam žádný nedávám, kromě teda soli a pepře. Pokud si ho tam chcete dát, dejte, ale podle mýho názoru je to zbytečný. Možná trošku kmínu se neskazí nic. Ovonit česnekem, taky si myslím, že by se s tím nic nestalo. Je to na každém. Vy to budete jíst, udějte si to podle sebe. Já vám chci jenom ukázat, jak prostě docílit toho, aby ty klobásy fakt byly kvalitně zamíchaný, kvalitně vyuzený, aby se mohli být se svojí prací spokojený a aby vám hlavně chutnalo. Tak, po 10 minutách si myslím, že už není co řešit. Když si budete dávat svoje vlastní koření, jakýkoliv, nebudete si jistý, jestli už je to akorát, udějte si karbanátek jeden, takhle uplácejte. Hoďte na omastek, na pánvičku, ochutnejte a zjistíte, jestli je to třeba ještě tam přidat vaše nějaký speciální koření nebo cokoliv. A já dělám klobásy prostě hodně libový, jak jsem říkal, šunkový, s nějakou tou mozaikou sádelnatou, takže pro mě je tohle to ideální. Navíc mi to jí i děti, takže nebudu jet spát nějakýma přísadama, nějakou umělotinou. Tak, zamícháno mám a hned vám budu ukazovat, jak připravovat střeva, do kterých se budou ty klobásy plnit. Ještě když se vrátím k té mozaice, proč to kráje? Protože tady je vidět, namočím si na to ruku, to bude lepší. Pak taková mozaika bude i v té klobáse. Jo? Když to budete mít mletý, bude z toho kaše. Jo? Takže dát si tu práci a opravdu nožem to krájet. Já těch 13,5 kg masa mi zabralo ručně nakrájet 3 hodiny. Ale ta práce se s tím vyplatí. Jo? Je to fakt lepší, než to mlít na mašince. Tak a teď budeme na ty střeva. Tak, co se týká střev, já jsem si střeva koupil, jsou koupený střeva ve svazečku, jsou nasolený a my si ty střeva musíme připravit tak, aby jsme do nich ty střeva, to maso, ty klobásy mohli narážet. Takže v první řadě napustíme teplou vodu, ne studenou, ne horkou, protože kdybychom dali horkou, tak je vlastně uvaříme. Takže takovou nějakou akorát teplejší vodu a ty střeva jich namočíme. Takhle vymácháme. Vypustím tu slanou vodu a udělám to vlastně několikrát. Vy jste to neudělali, tak ve finále budete mít klobásy přesolný. Třeba samozřejmě jsou čistý, to se nemusíte bát, že byste si je koupili a byli špatně zpracovaný, to určitě ne, ale protože jsou nasolený, tak ta slusa musí z těch střev dostat. Takže to je první fáze, je to takhle potekoucí vodou, tak je to vymáchám, aby ta sluš šla pryč. Teď si napustím znovu vodu. A ještě ty střeva zbavím soli tak,
že je propláchnu. Chytnu za jakýkoliv konec, který tady uvidím a budu je rozebírat. Někdy se zamotají, to se stane, to není nic divného. Ale většinou to jde hezky z toho vytahovat. No, krásně to jde. Vždycky se za to jenom tak a jedu dál, jo. Celý ten svazek může obsahovat třeba jenom dvě střeva. Nikdy člověk neví, nebo naopak, 4, 5. No. Tak, když už se nám zdá, že je to střevo moc dlouhý, tak ho přeříznem. A to rozebereme potom. Tak, teď najdeme otvor, naléme do něj vodu, taháme a tu vodu, tu střívku, vytlačujeme až na konec. No, aby to střevo bylo bez té vody. No a je vidět, že když už to máme rozebraný, tak stejně se trošku motá, nevadí, pomůžeme mu. Kdyby se stalo, že by se to zamotalo moc, není problém to střevo přeříznout. Tím způsobem si vyčistíme střeva. Hezky ten jednotlivý konec také necháme na kraj, abychom pak nemuseli hledat. Takhle jdeme dokola, až to máme všechno čisté. Tak, teď vám chci ukázat, jak budeme narážet maso a jak připravit mašinku, která nám bude jakoby nápomocná. Klasický šnek, to je jasný. Tohle to namletí, nůž, to nepotřebujeme. Místo toho se tam dá rovnou nástavec na střeva. Tak. Každý chápe, že jo? Takže se nám to tam pěkně vyklá, není problém, protože maso nám to ucpe a bude to tam držet. Takže takhle připravenou mašinku a s to budeme narážet. Začneme tím, že si dáme do mlýnku trošičku masa, aby se nám to tam všechno ucpalo, aby tam nebyla ta vůle. Tak. Už je i slyšet, nebo spíš teď není slyšet. Není slyšet klička, protože je to plný masa. Tak, teď nám to trošičku vylezlo. A na to maso budeme navlíkat střevo. Takže, ty konce jsem si nechal na straně. Najdeme konec. Otevřem. A navlíkáme. Je tam lepší hezky kousek masa se také povindat, aby nám to potom klouzalo pěkně. Každý chlap už to někdy dělal, takže si myslím, že to zvládne úplně každý.
Tak, a nebudeme ho nadávat v to sebou úplně celý, to by se nám stejně na hůlky nevešlo. Takže zkrátíme. Konec se zase necháme tady venku. Uděláme uzlíček. Tak a ty budeme plnit. Takže. A ještě nám pomůže, že jo? Takže tam budeš liško, také to tam budeš dávat. Připravíš si vždycky kouličku, dáš jí tam a budeš mít tam takhle rukou mačka. Zvládneš? Lukáš, zkus to. Takhle tam mačkej. Tak, takhle ne, to bych tě praštil druhou rukou. Tak, abych tady mohl točit, jo? Tak, a mačkej to tam. Mačkej. Tak. Pravou rukou točím, levou si to střevo přidržu. Tak, vymačkej. Tak, další maso, Eliško. Abych tu klobásu měl pevnou, utaženou. Tak, mačkej mi to tam, Eli. Tak a těmi tím způsobem asi naplníme celý střívko. Tak, pozor na prstíčky, jak je tam nestečíš. Tak, připrav další maso. Počkej. Pojďte nám blíž. Tak. No, nemůžete to, jen to tam dej. A mačkej mi to tam. Tak, to je ono. Zapojíme celou rodinu, budeme to jíst všichni, tak každý se na tom bude podílet. V jednom se tohleto po domácku doma dělat nedá. Samozřejmě, kdo má narážku elektrickou, další. Tak to může zvládnout i sám. A my si ukazujeme, jak se to dělá doma, v domácích podmínkách. Jak to dělají v masně, to samozřejmě se nedá srovnávat tady s tím. Ale pak se nedá srovnávat ani ten finální výrobek. Tak, jdeme, Liško, přidávej. Počkej, dobrý, a mačkej to tam zase, a je ono, je to tam spí. Spí to tam, pozor na prstíčky. Tak je to tam mačkej, takhle, tak, takhle, jo? Aby tam ty prsty nepřišly, víš? To je ono. Tak, připrav si další. A můžeme si takhle naražený už jakoby stáčet do kolečka. Šup, Eliško, dávej. Tak, a to tam spí. Je vidět, jak to maso i stmavlo. Tak, teď se blížíme ke konci prvního střívka. Tak, Eliška už se to naučila. Dobrý, Eli, stačí, stačí. Ten začátek byl takový pomalejší, teď už se nám to rozjelo. Takže tak se stáhneme. Dáme na konci zase uzlík. Tak. Teď budeme motat. Klobásy jsme si nakonec pěkně vydali do kolečka. Budeme brát do prostředka třeba, je to úplně jedno. To se pak bude celý takhle otáčet. Začátek se nám rozvázal, koukám. Není v tom žádný problém, uděláme nový uzlík. Asi jsme tam toho za začátku dali moc. Stane se, jsme jenom lidi. Takže nový uzlík. Tak, to tam. Teď střevo je v celku naražený. A potřebujeme udělat jednotlivý klobásy. Jak je bude člověk chtít dlouhý, tak se udělá. Od voka. Vezmu takhle. Zmáčknu.
palcema oddělím to maso, abych měl tady jenom střívko, a budu zakrucovat, to znamená zatočím a tím pádem vlastně i ty klobásy stáhnu, utáhnu, aby byly pěkně pevný, jo. Protože může se stát, že někde třeba méně masa, je to tam méně naražený, takže tím kroucením to krásně jakoby utáhnu. Zase palcema rozdělím, zatočím a skládám. A takhle prostě jedu furt, až budu mít celý střevo hotový. Jindy se stane jako teď, že to praskne. Prostě ty střeva dělal stroj, vůbec nic se neděje. Uříznu. Dokonce ani nemusím dělat uzlíky, jo. Mám to krájený ručně, takže se vůbec nemusím až, že by mi to vypadlo. Takhle to uložím, jenom to střívku takhle přemáznu, až bude v udírně. Ona se smrskne a přilepí samo. Jo. A jedu dál. Tak, kuličku. Jelí, vydrž. Tak. Blížíme se ke konci. Tak jsem vám ještě chtěl ukázat takovou těch pár vychytávek, který fakt stojí za to, aby člověk znal. Jednak vynález tadyhle paní, aby si připravila kuličky, aby se dobře podávalo do mlýnku, že jo? A jedna věc důležitá, nebo dvě. Když děláme jednotlivý klobásy, tak jsme si říkali, uděláme si je podle velikosti, jaký chceme. Ale je taky důležitý ty klobásy správně utáhnout. Takže někdy stačí jednou, dvakrát otočit a máme klobásu hotovou. Ale pokud se zdá, že je měkká, tak ji utáhneme nebo otočíme víckrát a tím je daleko tvrdší, jo. Takže to jsou takové věci, které prostě je třeba v průběhu samotného toho točení prostě dělat, no. Zase máčknu. Teď vím, že na toho mám měkčí, že jo, no, je to blátíčko takový, tak otočím víckrát a hotovo. Někdy se stane, že je tady vidět bublinka vzduchu. Zatím jsme měli to štěstí, že byl klídek, ale kdyby náhodou, nebát se tu bublinku vzduchu, tady malinkatá, klidně takhle propíchnout, jo, ten vzduch ujde a maso nevyteče, jo, v pohodě, úplně v pohodě. Takže toto ještě na závěr jsem vám chtěl ukázat, jsme téměř hotoví. A už máme konec, to děláme. Tak hlavně pozor na prstíčky, jo? Už je to. Tak. Teď vymiluji, co to půjde. Všechno, co jde. Ty jsi něco zapomněl. No, to už zůstalo v mašince. To pak vyndáme. Uděláme si z toho karbonáteček, jo? Já, ale mám jogurt. Jo, a tady je krásně vidět, jak to poslední střívko máme takový měkčí. Takže, zase zmáčkneme. Uděláme se nějakou mezírku. A nebo točíme ani jednou, ani dvakrát. A několikrát takhle to kolem budeme točit, dokud to pěkně nebude utažený. Tak.
Jo? Zase. Dáme mezírku. A otočíme, dokud to nebude pěkně tvrdý. Nepřehnat to. Akorát. Tak. Máme hotovo. Tak, co se týká toho zbytku střev, tak ty zase vezmeme, nasolíme, hodně prosolíme, úplně hodně moc a uložíme do ledničky, do mrazáku, je to úplně jedno, použijeme příště. Jo? Klobásy, které máme tady také naražené, ty necháme odležet a není třeba je dávat ani do chladu. Stačí při pokojové teplotě, vůbec nic se jim nestane, je to nasolený, to znamená, že prostě do zítřka ty klobásy v pohodě vydrží, sůl se dostane do všech kousků masa a zítra začneme udit. Takže nebát se to nechat klidně v pokojové teplotě, do druhého dne nemá šanci, aby se to maso zkazilo. Tak a zítra budeme pokračovat. Tak, dáváme se do uzení. A protože v zimě máme dřevěnou dílnu, je ta dílna na vlhá, je vidět, tak je potřeba ze všeho nejdřív dílnu pořádně vytopit, aby to vyschlo. Pokud by nám zůstalo mokrá dílna, tak nám potom maso a výrobky veškeré, které tam budou dechtovat. Takže z začátku je potřeba opravdu hodně, hodně topit. A žár ke 100, přes 100 stupňů. A dokud nebude udírna úplně suchá, tak se prostě nemůže výrobek do udírny dát, protože to by se celý úplně zkazilo. No, ale vidět, že i to celý navlhlý. Jo. Potom prostě by to stálo za hovno. Takže pořádně roztopit, aby udírna byla horká. Máme tady i teploměr. No, je vidět, že jsme na nějakých 25 stupních teď. A pořád je vidět, jak je to tady vlhký. Když tohle je spíš trošičku očouzený, ale nevadí. Jo, takže to je základ mít úplně suchou udírnu a až potom teprve začínáme samotný proces uzení. Udíme kvalitním dřevem, ale na to vytopení postačí smrk, prostě cokoliv. Zase pěkným dřívím si nebudeme plejtovat, že jo. Že to je minimálně hodina až dvě, než udírna vyschne. Tak, než se nám vytopí udírna, než nám vyschne, tak si pověsíme klobásy na hůlky a necháme je ve větru posychat. Aspoň si trošku usnadíme práci při samotném uzení. Jo, takže nechat rozložený, vítr nám to osuší, vyrovnají se teploty, ty udírně samozřejmě potom, až to půjde do tepla, tak se tam malinko vysráží voda na těch klobáskách, ale to musíme zase tím teplem dostat ven. Takže nechat rozložený, nechat osychat a už jenom čekat, až vyschne udír. Tak, udírna by měla být vyschlá, už nám ke všemu začalo pršet. Jo, teplota je tam fakt jako vysoká. Snadno se přesvědčíme tím, že si tam šáhneme. Takže dvířka suchý, stěny suchý, super, všechno je to suchý. Zvenku je to teda mokrý, ale to je to jenom díky tomu, že začalo pršet. Takže nebudeme čekat na nic. Necháme dohořet smrk a začneme dávat do udírny výrobky. Potom, až tam budou, tak jen zlehka začneme kouřit, aby výrobky konzervovaly. Fouká nepříjemně ještě ten déšť do toho. A všechno vám potom ukážu jak dál. No. Takže teď opravdu udírna vysušená. Hlavně teda samozřejmě zevnitř. Zvenku už je to jedno. Jo, prostě do toho začalo pršet. A je připravená na uzení. A jdeme na to. Tak a už se vydáváme pro první várku klobás. Tady 4 tyčky. Tak.
Vstříčíme to tam. Důležitý je pěkně to rozvěsit, aby se to vůbec nedotýkalo ničeho, ani zdi, nebo respektive stěny u dírny, ani sebe. Tady jsou ještě trošku nahusto, takže to musím v udírně porovnat. Začalo nám pršet, takže osušení se minulo účinkem. Tak. Pěkně to tam porovnat, nevím, jestli to bude přes ten kouř vidět. Já sám vidím hovno přes ten kouř. Snad jo. Tak, třetí tyčka. Rozvěsit. Ještě se tam musí vejít jedna nahoru. Tak. Jo, počasí si člověk nevybírá. On se nedá nic dělat. Tak. Jdeme to tam. Tak, super. Porovnat. Tak, ještě si kamarád za chvilinku přinese špek na uzení a maso, tak mu ho tam přidáme. Tak a začneme topit bokem. Platí, že jak jsou tlustý výrobky, tak by měl být i tlustý materiál, s kterým budeme udět. Takže si to sekla na takovýhle kousky. Až budeme dělat větší maso, můžeme používat větší špalky, než je tohleto. Takže asi tak pro začátek, pak si povíme dál zase. Začínáme udět. Tady už mám bukový polínka. Kouř jde krásně do udírny. Jo, ale jak to doutná, to hoří všechno. A to i přesto, že je ten vítr veliký a déšť. Když jsme měli udírnu otevřenou, tak nám je trošičku schladla. Kaputu tam dostaneme, teď budeme čistě jenom udit, nebo sušit, udit bez nějaký tepelný úpravy. Jo, všechno je to teď jenom na tom kouři, až potom dál časem zase povím, co dál. Teď není třeba už žádného vysvětlování, bude se držet teplota. Jak nám to poleze, uvidíme, samozřejmě pod jaký počasí, ale zhruba tak, aby nám to nepřesáhlo těch 60 stupňů, to už by pak bylo zbytečně moc. Jo. Teď prostě několik hodin, uvidíme samozřejmě, jak to půjde, jo. To se nedá říct dopředu. Furt bude potřeba tu udírnu odpírat, koukat, sahat, jestli maso nebo ty klobásy nejsou mokrý, jestli už je to sušený. A podle toho se budeme řídit, podle toho budeme buď to přitápět, nebo hodně kouřit. Máme výrobky v udírně zhruba tak 2 hodiny. Pořád to držím na nějakých těch 50, maximálně do 60 stupňů. Můžeme se i podívat, co se tam děje v udírně. No, kouře spousta. A klobásky jsou osušený, to je vidět. Chytají už i barvičku, už také vystačí kousek ven. Trošku na světlo, no, přes ten kouř stejně toho moc vidět není. Kotletky pro kamaráda,
Zádu máme i špek. Nevím, jestli bude vidět. Prostě přestalo, vítr nám fouká dál, ale kousem krásně jde. A ještě bych vám chtěl něco říct, co se týká samotné udírny. Je naprosto jedno, jestli budete udít ve zděné udírně, dřevěné, jakékoliv. Důležitý je, aby tam šel ten kouř rovnoměrně. Pokud budete mít kouřovod udělaný tak, že že teplota bude na jednom místě vyšší, v druhém menší, je to vždycky problém, budete muset hůlky otáčet, přendávat ze zadu dopředu a naopak, ze spoda nahoru, a to je prostě komplikace, která vyžaduje opravdu ty udírny být úplně neustále. Jo. Taková stará dřevěná udírna, vidět, tady jde díra, jo. Takže to znamená, že ten kouř opravdu uniká všude možně a je rozptýlený po celém prostoru ty udírny. Vím, už mám vyzkoušeno, že vzadu, vepředu, všude stejná teplota. To už prostě tuhle tu udírnu člověk zná a o to je to lepší, jo. Takže udět se nechá úplně v čemkoliv, na tom nezáleží, ale důležitý je, aby ten kouř byl úplně všude stejně. Jo? A je vidět, že když nám dříví pěkně hoří, přesto ta teplota zůstává furt na těch, teď jsme to otevřeli, takže nám to malinko kleslo, že jo, to je jasný. Tak zavřeme a furt, i když máme 2 hodiny za sebou, výrobek máme sušenej, je suchej, tak pořád se prostě bude udět takhle zastudená, aby jsme měli maso konzervovaný, aby se nám neskazilo, protože nemá cenu výrobek cpát okamžitě do mrazáku. Je jasný, že 13 kg výrobku, který jsem udělal, tak se nesní naráz. Takže je potřeba hodně kouře, který bude vlastně ten výrobek konzervovat a udrží nám ho poživatelný opravdu několik měsíců. Takže kouř a až ke konci malinko přidáme na teplotě, aby jsme ten výrobek neměli úplně syrovej, protože jak jsem říkal, už včera při tom samotném narážení a zpracování toho masa, že dělám ducháčkovo-šunkový klobásy. A šunkový to znamená, že jsou tepelně opracovaný. Tyhle ty výrobky nebudou vysušený tím způsobem, že by to bylo tvrdý, je to krásně měkký maso, nebude syrový, ale bude zároveň, a což je to nejdůležitější, trvanlivý. Bylo 5 hodin a klobásy jsou naprosto dokonale vyuzený. To znamená, že jsou sterilovaný kouře. Krásně červený. To se každý může přesvědčit. Takže k tomu. Nemají chybu. A teď, abych je měl, jak jsem říkal, šunkový, to znamená, aby nebyly vysušený, aby nebyly tvrdý, aby byl fakt jak šunka a přesto nebyly syrový, tak teď začnu trošičku přidávat teplotu. Zhruba tak na hodinku, možná ani ne, přidám teplotu na těch 75 stupňů a klobásky budou hotové. Pro kamaráda maso, co tady má, to ještě budu muset dodělávat, na to ještě brzo, jo, protože samozřejmě rozdíl v tloušce klobásy a v tloušce kotlety, potažmo toho špeku, je obrovský rozdíl. Jo. Takže teď v současnosti začnu zvyšovat teplotu a budu mít klobásky hotové a přesto budou krásně sterilované. Nastal čas, kdy budeme klobásy vyndávat z udírny. Jsou hotový, už jsem se díval několikrát. Takže, dveře,
jako blázen. Já jsem použil i silnější slovo, ale bohužel nevím, kdo se na toho video bude dívat. Tak, jdu to vyndavat. Myslím si, že tohle to fakt nemá chybu, tyjo. To je prostě bomba. Nechám to vychladnout. Jak jsem byl naštvaný na ten vítr, tak teď naopak jsem rád, že je chladno, protože ty klobásy potřebují rychle schladit. V průmyslu se klobásy nebo jakýkoliv výrobky chladí studenou vodou. A to je to, co to prostě není dobře. Možná je to dobře pro to, aby byly schlazený, ale není to dobře pro to, aby ty klobásy si uchovaly tu sterilitu. To znamená, že aby nám vydrželi v pokojové teplotě, aby se neskazily. Když je osprchuju, sundám z toho ten kouř, ty dobrý věci, kvůli kterým udíme. Můžeme klobásy vařit, můžeme je dělat cokoliv, bez kouře, ale stalo by to za hovno. No vidíš to, vítr zavřel nám dírnu. Jdeme pro další tyčku. Tohle to se musí každému líbit. Co se týká té chuti, takovýhle výrobek nikdy nekoupíte. Tak, tady nám něco chytlo. Uhasíme. Jinak, když to mám otevřený, dole v udírně mám rošt a mám osnou důvodu, kdyby náhodou nějaký maso z háčku spadlo. Čas od času to stát může. Je to samozřejmě vždycky chyba řezníka, ale jsme jenom lidi. Tak kdyby se to stalo, aby to nespadlo dolů, aby to zůstalo na roštu. To je na vysvětlenou, proč tam je to králičí pletivo dole. Tak. Se těším, až ochutnám. Tohle je bomba. To je bomba. Myslím, že každý mi dá za pravdu, že tohle se nikde koupit nedá. Nikde. Tak, ještě se mrknu. Na to maso, co dělám pro kamaráda. Kotletka, super. Ale to bude vyžadovat daleko delší čas. Špeky taky. Takže zavřem. A bude v uzení pokračovat. Ještě jsem chtěl říct jednu věc, která je velmi důležitá při uzení. Dříví, které mudíme, ať je to buk, dub, prostě cokoliv, ološe,
všechno zbavovat kůry. Je to fakt velmi důležitý, protože kůra může obsahovat silice, který by prostě tomu uzení vůbec neprospěly. Jediný, co se nechá udít i s kůrou, nebo jakýkoliv, nebo použít dříví i s kůrou, je bříza. Je fakt skvělá. Já ji sám mám úplně nejradši, tu břízu. Jo. Nedám na ní dopustit. A i přesto teda, že se nechá udít i s břízou, která není smolovatá, ta její kůra, tak i tak tu kůru loupu, ale to je spíš něco, jakoby takový, jak se říká, navíc. Jo. Takže nezapomenout, když se udí, loupat kůru. Jinak spáčete nad výdělkem. Tak, poprosím kamaráda, jestli by šel ochutnat klobásku, aby vám taky řekl, ne abych já si, že si to vychválím, to je samozřejmě, ale aby řekl i někdo nezávislej, jestli mu chutná nebo ne. Tak, jsem si přivedl kamaráda, u kterého ty klobásy udím. Poprosil jsem ho, aby ochutnal, protože to je odborník. Ani tak něco do huby nedá. Pokud už jo, tak je schopný říct, Jirko, nepovedlo se ti to? No taky naopak, jo, takže uvidíme. Jsem na to sám zvědavý. Zatím pokyvuje a teď nevíme, jestli pokyvuje nad tím, že mu to nechutná, nebo že jo. Co mám říct? Prostě je to boží. Hrozně dobré. Prostě tenhle pán to umí. Tak, to mě samozřejmě velmi těší. Takže já i děkuju Mírovi tady, že mi umožnil ty klobásy tady vyudit. Já na oplátku za to zase mu vyudím tady kotlety a špek. Takhle teda vypadá finální výrobek. Myslím, že pokud se budete řídit mými rady, jsou to fakt jenom rady, každý si samozřejmě upraví všechno podle svýho, co mu víc vyhovuje, bude to dělat za jiných podmínek než já, ale takový ty základy, které jsme si tam řekli, když se dodrží, fakt to za to stojí. Jo. A tohle to je prostě pecka a myslím si, že bude každý spokojený. Jo. Není to o nějaké samochvále, ale je to o tom, že opravdu komukoliv jsem takovou klobásku dal, tak mu chutnala. Jo. Je potom i možno tyhle ty klobásy nechat sušit někde v suchu, v teple. Klidně 3 neděle, měsíc vydrží, vůbec nic jim nestane, jsou konzervovaný kouřem. To znamená, že potom z nich budete mít takový fakt takový ty vyschlý sušenky, který zrovna dvakrát nemusím. To bych musel, kdybych je chtěl takhle mít vysušený, musel bych trošičku to dělat jinak. No, takže přeju hodně štěstí, ať se vám dílo podaří.